Dobrý den, vážená poroto, milí diváci. Mé jméno je Zuzana Harazinová a jsem studentkou 3. ročníku Gymnázia a střední odborné školy pedagogické Jeronýmova v Liberci. Připravila jsem si pro vás prezentaci své středoškolské odborné činnosti na téma optimalizace extrakce perfluorovaných sloučenin tuhou fází. Chemii jsem si zvolila proto, že bych se jejím studiím chtěla věnovat i nadále, a tudíž jsem si potřebovala vyzkoušet, zda by mne dlouhodobá participace na projektu z tohoto oboru bavila. Na následujících slajdech vám představím cíle, které jsem si pro svoji práci stanovila, ukážu, jaké problematice jsem se věnovala v části teoretické, popíšu postup praktického experimentu a nakonec všechny své výsledky shrnu v závěrečné diskuzi. Cílem práce bylo optimalizovat metodu extrakce na tuhé fázi tak, abych byla schopna určit, u kterých perfluorovaných sloučenin můžeme předpokládat lineární závislost signálu na koncentraci. Perfluorované sloučeniny jsou syntetické organické látky, hojně využívané pro své unikátní vlastnosti, jako je například vysoká tepelná a chemická stabilita, hydrofobicita a lipofobicita. Najdeme je například v produktech každodenního užití nebo průmyslových produktech, jako jsou například pěnová hasiva, nepromokavé materiály nebo potravinové obaly. Na tom barevném obrázku si můžete prohlédnout příklady jejich šíření, jelikož v poslední době vzrůstají i obavy o jejich výskytu v životním prostředí a možných negativních důsledků na zdraví člověka. Abychom byli schopni těmto problémům předcházet, musíme umět PFAS efektivně detekovat z prostředí. A právě jejich analýzou z vodních ploch jsem se zabývala ve své experimentální části, kterou jsem analyzovala na Technické univerzitě v Liberci na oddělení environmentální chemie pod vedením pana magistra Víta Novotného. Zvolili jsme metodu extrakce na tuhé fázi, která je alternativou k extrakci kapalina, ale nenese sebou například takové problémy, jako je tvorba emulzí. Připravila jsem si 7 vzorků, jeden tvořený pouze destilovanou vodou a v těch ostatních byla různá množství standardu, která ovšem vykazovala lineárně rostoucí trend. Na prvním obrázku si můžete prohlédnout kondicionaci sorbentu. Ten byl smáčený metanolem a poté octanem amoným. Ty druhé 2 obrázky zobrazují nanášení vzorků. V tuto chvíli jsou PFAS bezpečně vázány na sorbent, kde se ovšem vyskytují i jiné interferující látky, například huminové kyseliny, tudíž je celá soustava ještě několikrát promývána metanolem, aby jsme se zbavili polárních nečistot. Jako eluční rozpouštědlo byl použit 10molární metanolický roztok octanu amonného, který stabilizuje pH na hodnotě 4,75 a umožní tak deprotonaci funkčních skupin, například sulfonátových nebo karboxylátových, které jsou přítomny právě v perfluorovaných sloučeninách. Eluáty byly podrobeny odparu nejdříve vzdušnému a poté dusíkatému za teploty 40 stupňů Celsia. Následně ke každému vzorku bylo přidáno 500 mikrolitrů 10% kyseliny mravenčí a 500 mikrolitrů 5% acetonitrilu. Rekonstituované vzorky byly umístěny nebo autosamplerem vstříknuty do systému kapalinové chromatografie s hmotnostně spektrometrickou detekcí, kde procházely přes kolony, ionizovaly se a byly detekovány podle jejich poměru nábojek hmotnosti. Spektrometr nám následně vytvořil takovouhle tabulku signálu, nebo spíš několik tabulek. Já jsem sem dala jenom jednu pro ilustraci a já z těchto dat za využití metody lineární regrese vytvořila ke každé
perfluorované sloučeniny v Excelu graf. Na tomto slajdu vidíte skupinu PFAS, které měly ze všech mnou sledovaných perfluorovaných sloučenin nejvyšší koeficient determinace, tudíž u nich můžeme předpokládat lineární závislost signálu na koncentraci, rostoucí podle vypočítané regresní přímky. I tato skupina má velmi vysoký koeficient determinace, blížící se 1, proto je pro ně metoda za nastavených podmínek naprosto optimální. Ty drobné odchylky, nuance mohly vzniknout například statistickými anomáliemi nebo přítomností interferentů v roztocích. Zde už nám vyšly hodnoty trošku komplikovanější nebo divočejší. Vidíme, že determinační koeficienty těchto látek budou o poznání nižší. V některých případech se nebude jednat ani o lineární funkci. Vidíme například u té hodnoty 10 nanogramů na litr standardu, že jsme získali k jedné koncentraci 2 různé hodnoty signálu, tudíž by bylo třeba provést ještě několik dalších optimalizací, abychom vyloučili statistické odchylky a poté se možná pokusit o optimalizaci nebo změnu postupu té metody, aby více vyhovovala těmto látkám. U těchto sloučenin jsme nezískali žádná data. Je to možná s největší pravděpodobností způsobeno tím, že byly překrývány signály interferentů v hmotnostním spektrometru, takže pro ně bude třeba celou optimalizaci ještě zopakovat. Na závěr můžu říct, že u 14 z 21 sledovaných perfluorovaných sloučenin byla prokázána lineární závislost signálu na koncentraci. Celkově výsledky poukazují na to, že metoda má cca 70% úspěšnost. My však musíme pamatovat na to, že ty postupy, se kterými pracujeme, jako například ionizace, mají velmi nízkou účinnost, například 40%, a pracují s vysokou chybou. A navíc perfluorované sloučeniny jsou si svou stavbou a strukturou velmi podobné. Nejedná se například o léčiva, u kterých pro každou jednu látku musíme vyvinout zvláštní analytickou metodu. Zde by mělo být možno vyvinout něco, co bude fungovat na naprostou většinu perfluorovaných sloučenin. To je ode mě všechno, já vám moc děkuji za pozornost.